Čau lidi, já vás vítám u dalšího cringe videa. Jo, na mém kanále. Celý můj kanál je jedna velká cringe. Takové, no. Máme tu, jo, hraju se za židlí. Máme tu lidi, kteří ještě neumí anglicky, protože... Hej, tak to by jsem se měla trošku ovládat v té reakci, ale mě to prostě nejde. Hej. Dost. To video se jmenuje speciál za jednoho odběratele a je to větší cringe než moje videa dohromady. A tomu týpkovi nějakých 8 let, nebo copa, já vím kolik moje, je mu míň než určitě 10. Protože 10letý lidi, děti, aspoň mají trochu rozumu, nechci říkat, že tento týpek je úplně blbej nebo něco takového, to ne. To by se nedovolil, ne, fakt, ne, ale fakt. Nedovolila bych si to říct malýmu, hodně malýmu dítěti. Nevím, já se zatím by to nevěděla. Vy si budete prostě říkat, ta Jana prostě nemá mozek, tyhle, aby natáčela reakci na reakci na speciál za jednoho odběratele od kluka, který mu je 8 let, nebo kolik mu je vůbec míň než 8 let, mu nevím kolik, tak nejvíc mu je 8, jo? Co on pak z toho bude mít? Bude brečet? Co asi říkáte? Někdo? Hej, TikTok. Co mám zase furt s tím TikTokem? Nevím, jestli jsem to říkala na začátku. YouTube.com je od 13. Vím, že mě je 12, ale za chvilku mi bude 13. No a co, je to jenom jeden rok, ale to... No nic, radši se vrhneme na reakci, než tady zase 5 minut strouhávat. Já musím počkat, až se mi to načte. Jo, máme tady týpka, který za sebou má krtečka. Vy počkejte, já se musím posunout. Vy to vidíte tu pecka. Padá mi tablet, což je taková veliká pecička. Viděli jste to? Viděli, že jo? Takže tomu týpkovi tady někde, to budete vidět, má za sebou vránu, nebo nevím, je to něco z Dčka. Já jsem Honza. A vítám. Čau lidi, já jsem Jana a vítám vás u dnešního u dalšího videa. Ne. Toto vlastně video ne. Je speciál. Jako jsem nic neřekla, okej. Okay. No, odběratele. Má za sebou krtečka. Jdeme na to. To si blbe se dělal. Krasa mě z toho zamilovala ruka. To samotný video má 42 sekund, jelikož já to tady zase furt protahu, jo. Nechci si s tebe dělat srandu a nějak to nemyslím zlé, ale máš pomalu zuby jako vlček, ale určitě. Speciál za jednoho odběratele. Není to úplně speciál za jednoho odběratele. Tak proč to tam píšeš a k tomu všemu... Jo, nebudeme tady brát chyby, ale... Tady máš no tak speciál dobře. Za jednoho Není to odběratele. Úplně speciál za jednoho odběratele. A tam speciál máš tečku a ta tam asi být nemá. Dobrá češtinářka. Nějaký to video na tento kanál by to už chtělo. Počkej, neříkej mi, že to je jeho první video. Nějaký to video na tento kanál by to už chtělo. Přece jenom... No, já jsem na něj, na jeho kanál nekoukal. Pravda. Tak, nevím, co by... Videa jsou tady o ničem. Já taky nevím, co bych natočila, tak prostě točím reakci. Pravda. Tak, nevím, co bych natočil. Tak běžte na... Hej, kam se tady rozbrečeš? Tak jen do CZ a tam možná uvidíte víc. Nazdar! Ten týpek malej říká, ať se kouknete na Kinder.cz.
trochu se nezměnil hlas. Ne, fakt já z toho brečím. Já z toho brečím, protože mě to je fakt smíchu. Mě toho typka opřímně úplně líto. Já mám tam ty... máte se kouknout na Kinder.cz. Máte se podívat na Kinder.cz. A tam bude víc. Jo, podívejte se všichni teďko. Co koukáte na tuto video, tak se podívejte. Na Kinder.cz. Nevím, co by se tam měli vidět, ale podívejte se na to, prosím. Prostě se podívejte na Kinder.cz. Tak já se na to jenom podívám a hned zase odejdu, jo? Přísahám, že teďko se jdu kouknout na Kinder.cz. Možná tam dá nějaký ty Kinder sladkosti zdarma, aby jsme měli. Kinder.cz. Hej! Jo, všechno tady vidíme, co tam mají. Hej, stop! Proč to točí takovýhle cringe na YouTube? Já mám co říkat, teda moje videa jsou úplně hodně cringe. Už úplně... Jo, jinak další video zase bude reakce, jo? Jo, takže všichni buďte úplně radostní a vyskočte teďko z něčeho, co nás jste. Když si stojíte, tak vyskočte prostě. A podívejte se hlavně na to Kinder.cz. Hej. To... Takže, aby jsme si to vlastně tu rozvedli, tady rozvedli, tak, kam 10 minut, ten týpek říká, že to je speciál za jednoho odběratele. V názvu má taky, že to je speciál za jednoho odběratele. Videa, čau. A prosím, dejte like a odběr. Díky.